Dobrý den, dneska si připravíme plněnou cuketu masovým ragu. Pustíme se do toho. Ostrý nůž je základ. Já nakrájím cibuli a česnek. Cibuli orestuji na olivovém oleji. Přidám nasekaný česnek. Přidám leté maso. A restuji tak dlouho, až se mi to maso začne pomalu rozpadávat. Přidáme bobkový list, oregano a samozřejmě taky sůl a pepř. Tak, maso se nám hezky zarestovalo, přidám rajčata. Pekaná rajčata, stáhnu plamen a dusím hezky pomalu do měka, minimálně tak půl hodiny, až se to všechno pěkně provaří, spojí. Důležité je, aby tady to ragu nebylo moc vodnaté, jako když připravujeme třeba boloňské špagety a připravujeme si podobným stylem boloňské ragu, tak nevadí, když je trošku řidší, ale my tady potřebujeme tu tekutinu hodně vydusit. Zatímco se nám to maso dusí, tak já připravím ty cukety. Mám tady hezké čerstvé cukety. Vzhledem k tomu, že jsou větší, tak je ještě takhle rozpulím a následně rozčtvrtím. A za pomoci tady toho tvořítka ty cukety vydlabu. Budu si je tady chystat přímo do té zapékací misky. Cukety máme připravené. Já tady mám ještě ty dužiny té cukety. Ty samozřejmě nemusím vyhodit. Z nich můžu připravit například velice dobrou krémovou cuketovou polévku. Ale to možná někdy příště. Teď tady budu plnit ty cukety. Nejdříve je dobře okoření. Cuketa snese relativně hodně soli, podobně jako třeba okurka. A do vydlabené cukety naplní masové ragu. Mám tady potom nastrouhaný sýr, který smíchám se strouhankou. Mletou paprikou. Může být pálivá nebo sladká. Záleží na tom, kdo to máme rádi. Já rád například použiju tu pálivou. A ještě trošku petržele. Takto připraven sírový mix posypu na plněné cukety. Cukety podleju trochu vody, aby se mi nepřipekly. A vložím je do trouby na 220 stupňů a nechám je zhruba 10 minut zapéct. Tak cukety už jsou skoro zapečené, já jsem to ještě na konci přepnul na grill, aby se ze zhora pěkně zapekly hezky do křupava. A mezi tím, co se dokončí, tak ještě připravím takové rychlé rajčatové ragu. Dám tady do kastrůlku olivový olej, jeden stroužek česneku, hezky najemno. Krátce spěním na oleji. Bez toho, aby se mi česnek spálil, nebo bez toho, aby nabral barvu. Tady mám připravené rajčatové konkase, což jsou, jak už dobře víme, oloupaná rajčata bez jadřinců, nakrájená na kostičky. Přidám na česnek, ochutíme. Necháme krátce podusit. Připravím si čerstvou bazalku, jako ze zahrádky. Tady hezkou si nechám na zdobení. Zbytek nakrájím do toho ragu. Bazalku, podobně jako ostatní takové měkké bylinky, pouze krájíme, nesekáme je, protože kdybychom je sekali, potažmo nějakým tupým nožem, tak bychom všechnu tu šťávu vyždímali na prkínko a v bazalce by nám toho moc nezbylo.
Takže si pamatujte, vždycky krájet ostrým nožem. Nechám tady ty rajčata ještě krátce dusit a jdu se podívat, co mě čeká vzadu v troubě. Tak já myslím, že to dopadlo docela dobře. Rajčatové ragu máme taky hotové, já to vypnu. A úplně nakonec ještě přidám kousek čerstvého másla na zemění. Získáme tím hezkou krémovou konzistenci. Je to taková velice rychlá v podstatě omáčka, ale jak už tak to bývá, když použijeme pár opravdu kvalitních a dobrých surovin a připravíme jenom velice krátce, tak vznikají fantastické věci. Pustíme se do výdeje, jak říkáme my v kuchyni. Rajčatové ragu. Podle toho, jestli chceme mít předkrm anebo hlavní jídlo, dáme buď jednu anebo dvě cukety, pár kapek olivového oleje, kousek čerstvé bazalky a máme hotovo. Tak já doufám, že vás tady ten recept zaujal. Mě v každém případě, já už se těším, až to teďko sním. Přeju vám hodně štěstí a chuti do vaření.